Pan Odvárka je tady, je, tak to je dobře. Taky jste zrekreovaný, vypadáte výborně. Tak se podíváme na zprávy, podívejte, byla tady paní Merkelová. Tohle je hezký, jak říká, je, vy fakt existujete, říká Ovčáčkovi, já myslela, že to je součást nějaké recese. A tady k tomu napsal Jarmil Bobin, hrozně jste se mi líbil v návratu idiota, pane Liško. Tak, tohle je taky pěkný. Dobrý den, já se tu starám o catering, k oblihu? Mami, promiň, nestihnul jsem umýt nádobí. To nevadí, Jirka pomeje. Tohle je takovej český stručný příběh. Hledá se peřina. V sobotu nám z okna spadla velká peřina a už jsme ji nenašli. Pokud jste ji viděli nebo ji máte doma, moc prosíme o navrácení. Předem díky. Tohle prosím vás si dobře prohlídněte, to je český značení, na to já jsem fajnšmekr. Dávejte pozor. Zákaz zastavení tady začíná, zákaz zastavení tady končí. Proto tenhle zákaz zastavení, že tady končí, neplatí. Tadyhle je ještě žlutá čára, tam se vůbec nesmí stát. A tohle je nejlepší. Nejsem asi jediný, komu neunikla podobnost s mistrem Janem Husem. Martin Konvička také učí na vysoké škole a také má trpět za to, že řekl pravdu. A přece se točí, zvolal Jan Hus, když pod ním zapalovali hranici. Bude se historie opakovat? Budete nutit pana Konvičku, aby odvolal? Pod tím David říká, to myslím neřekl Hus, ale pointa je jasná. A tady Hladký píše, komu tím prospějete? Druhé straně, vy budete taky ten pravdoláskavský vítač placený pražskou kavárnou, jako Jidáš, ten zradil za 5 zlatých. Tady píše Fafajta, za 30 stříbrných. A tady píše... Je vidět, že to školství tady jako moc nezabralo. A tady k tomu píše solidní nejistota, tady jsem se zechcal komplet. Tak to by bylo pro dnešek všechno.